Koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu Cena města Bílina, rovina třetí kategorie na 2 kilometry odstartován. Scalando se ujímá vedení, společně s ním Char a také vpředu Ruby King. Zvnějšku tam zbíhá podle očekávání především Samantine Tempařka, která v tomto dostihu bude diktovat tempo se Scalandem. Po prvních stovkách metrů se tedy na čele usadili Scalando a Samantine. Samantine už přebírá vedení na třetí pozici na bariéře Ruby King, vedle něj na čtvrté Char, dále zvnějšku pátý Chryssio, šestá La Miranda, na sedmé pozici Rabbit Verglas, na osmé následuje Freja a pole uzavírá Seko. Koně ve spodním oblouku mosteckého hypodromu vybíhají na protilehlou rovinu 1400 metrů do finiše, v čele dostihu dvojice na bariéře Scalando, ve druhé stopě Samantine, na třetí pozici pak za nimi následuje v této chvíli už zvnějšku Chryssio, ale je tam na bariéře pod ním také dvojice La Miranda a Ruby King, za nimi ve středu pole Char, dále následuje Rabbit Verglas, předposlední průběžná pozice patří Freje a pole uzavírá Seko. Koně vyběhly na protilehlou rovinu, jsou za její polovinou, tedy zhruba kilometr před cílem v polovině dostihu. V čele stále dvojice Samantine a Scalando, na třetí pozici Chryssio, čtvrtá zvnějšku La Miranda, pátý na bariéře Ruby King, šestý vnějškem Char, za ním na sedmé pozici už posunutý Seko, dále osmá Freja, na poslední se propadl Rabbit Verglas. Koně na konci protilehlé roviny budou nabíhat do oblouku před cílovou, v čele dostihu je v této chvíli Samantine před La Mirandou, na třetí pozici Scalando, na čtvrté za ním Chryssio, na páté pak Ruby King, šestý cválá stále Char, sedmý už je těsně za ním Seko, osmá Freja, devátý Rabbit Verglas. Koně budou zbíhat do cílové roviny do závěrečné 400 a přivede je tam dvojice Samantine a na druhé pozici za Samantine La Miranda, Scalando je třetí, koně ve finiši posledních 400 metrů, v čele dostihu Samantine s La Mirandou, na třetí pozici Scalando, jockey Václav Janáček ho směruje do středu dráhy, snaží se hledat prostor pro útok, ale stále vpředu dvojice Klisen, Samantine a La Miranda, třetí Scalando, na čtvrté se rozbíhá Freja, dále pátý u bariéry Ruby King, posledních 150 metrů, Samantine v čele, za ní už druhá Freja, třetí La Miranda, čtvrtý Ruby King, pátý Scalando, ale 50 před cílem je to jasné. Samantine s Bajoržanem Murzabájevem vítězí před Frejou, třetí La Miranda, čtvrtý Ruby King a pátý Scalando. Viděli jsme dnešní čtvrtý dostih Cenu města Bílina, zatím neoficiálně v doběhu, kde na prvních 3 místech skončily Klisny,